Zlín a jeho okolí patří 41. ročníku Barům Czech Rally Zlín. Vlastním úvodem byl tradiční shakedown v okolí Halenkovic. Během tří dnů si více než 100 člené startovní pole vyzkouší hned 15 ostrých testů. Vítěze budou znát fanoušci v neděli odpoledne. Letošní startovní listina je plná hvězdných jmen. Podle expertů by se o prvenství měli prát jezdci na vozech Škoda a Peugeot.